Zdraví na panové, pokud dohráte nějaký job v GTA Online, tak kromě RPček a peněz dostanete také JPčka a určitě jste neviděli, k čemu tyhle si JPčka jsou, proto se v tomhle videu řekneme. Asi každý z vás někdy dostal tyhle si JPčka, protože dostanete ve většině jobů a to když je splníte a tyhle si JPčka mám jeden účel. A to pokud hrajete nějaký playlist, kde máte nějaké stunt racy, deathmatche a tak dále, tak na konci každého toho jobu dostanete tyhle JPčka a ten, kdo jich bude mít na konci playlistu nejvíc, tak to vyhraje. Tohle je opravdu jediný účel, k čemu jsou tyhle JPčka, také poté uvidíte vedle jmen hráčů na session, kolik jich kdo má a vždycky se vám to potom vyresetuje. Pokud jste se v tomhle videu něco dozvěděli, tak můžete dát odběr. Kdyby se mě chtěli podpořit, tak mi můžete něco poslat přes tlačítko díky, nebo se stát členem. Já děkuju všem legendám plus, jako jsou Smolíček a Zertix, a my se uvidíme u dalšího videa.